Dobrý den. Jsou Vánoce, krásné svátky. Všem vám přeji pohodu, kterou si užíváme taky. Je jasné, že teď nemá cenu v celku nic řešit, protože Vánoce máme jednou za rok a užíváme si je. Nicméně, dostal jsem obrovské množství různých blahopřání, přání. Je to příjemné, všem vám moc děkuju, všem vám přeji to samé. Prostě je to o lásce, o kráse, o příjemnostech, o pohodě, o vánoční pohodě. Ale zároveň samozřejmě se nám do toho promítá běžný život, který se v Česku vlastně ve čtvrtek stal neběžným. Stalo se něco naprosto mimořádného, co se tady často neděje, nebo přesněji, co se tady ještě neodehrálo v takovémto měřítku. Mluvím o střelbě v Praze, na Filozofické fakultě, na Palackého náměstí, naproti Rudolfínu. Všichni víte, kde to je. Tak jsem na to tak nostalgicky vzpomínal, kdysi dávno jsem tam také chodil, už je to hodně dávno. Ale vrátíme se k podstatě věci. Nejdříve tady byly Klánovice. Klánovice to je vlastně čtvrt Prahy na východě Prahy. Tak vidíte, tam opravdu hezký, byl jsem tam asi tisíckrát. Odehrála se tam opravdu taková nechutnost, že jo, kdy, jak měl dojde na dítě, tak na to jsou všichni citliví. Mnoho lidí se mě na to ptalo. Mnoho lidí chtělo slyšet můj názor, co si myslím, co to muselo být za zrůdu a Bůh ví, jak to mohlo být. A jestli bychom se nad tím nezamysleli, psali mi novináři, volali mi novináři, ptali se mě na můj názor, řekli mi, co byste si o tom myslel, co bychom mohli těm čtenářům, divákům říct, jako lidi to zajímá. A co si myslíte o tom, že policie říká, že nemá vůbec žádnou stopu, že tam žádné stopy nejsou. A já už tenkrát jako jsem říkal, pardon, že říkám tenkrát, ale je to vlastně jo, uběhne, víte, jak to je, jeden den staré zprávy, jsou prostě staré zprávy. Takže když se mluvilo o Klánovicích, tak jsem říkal jasnou věc. Jo. Vy zatím čekáte nebo očekáváte, co to muselo být za strašného psychopata a opravdu nenormálního člověka, že něco takového dokáže udělat. Jo. Já jsem říkal, no ono tak být nemusí. Jo. Ono těch motivů může být strašné množství. A když bychom začali vypočítávat, tak samozřejmě začneme u nějaké msty, začneme u tom, že někdo může být nemocný a tak dál a tak dál. Prostě těch motivů je skutečně moc. Takže jsem říkal, nemá cenu spekulovat, protože motiv jako takový nemůžeme vyspekulovat, to nejde. Pokud policie říká, že nemá vůbec žádnou stopu, tak jsem zase u toho, přesně. Jaké zbývají policii možnosti? Buď to na místě činu najde nábojnice, nebo najde střely, nebo najde přímo zbraň a tak dál a tak dál. Prostě nějaké indicie. Jo, když tam někdo ztratí občanku svoji, no, tak je to docela jednoduchý, že takový ty směšné věci, kdy zloději jdou, něco vykrátí a ztratí tam svoje doklady, no tak policie má docela snadnou práci. Tak se nad tím tak jako pousmíváte, říkáte si, co to je za blbosti. Nechci to zesměšňovat, jde tady o vážnou věc. Takže já jsem na to odpovídal jasně. Nemá cenu spekulovat, motivu může být příliš, ale pokud policie říká, že nemá vůbec žádnou stopu, tak jsou tady dvě možnosti. Buď to najde střely, podle střel samozřejmě může zjistit, natypovat, o jaký druh zbraně jde. Potom máme možnost takovou, že se teda podíváme do registru a tam zjistíme, kolik lidí, jakých lidí má tento typ zbraně a dostaneme se k nějakému číslu. A může policie začít pátrat, prověřovat. Pak tady máme další variantu a to je mobilní telefony. To je fenomén. To znamená, zase policie může, má na to určité prostředky, zjistit, kdo se pohyboval v dané lokalitě a najde třeba tisíce lidí, kteří
se tam pohybovali, kteří tam prostě byli s mobilními telefony. A zase začne mravenčí práce, prověřování tisíců lidí. Takže takovouto policejní prací se můžeme dopracovat k výsledku. Můžeme se dopracovat k výsledku i jinými pracemi, samozřejmě jinými způsoby, ale o těch snad ani je lepší ani tady nemluvit. Ale toto jsem říkal novinářům, říkám, vyčkejme, uvidíme, jako dokud policie nebude mít skutečně zbraň, kterou bude moct porovnat se střelama, které na místě činu jistě byly, v obětech byly, takže určitě mají tuto stopu, mají tento důkazní materiál. A pak je to jednoduché, vezme se zbraň, vystřelí se z ní, z té zbraně se vystřelí, tam se zjistí shoda nebo se nezjistí shoda, porovná se se střelou na místě činu. Není o čem se bavit. Strašně jednoduché. Tím pro mě končily Klánovice. Dál nebylo o čem se bavit. Teď přichází střelba v Praze. Tam je zase i to samé. Co, kdo, proč, nač, co si o tom myslím. No, tak tam se to vyvíjelo strašně rychle. Tam nebylo vůbec na co čekat. Že? Tam se rychle ukázalo, že střelec je vlastně nemocný člověk, že má obrovské problémy. Jestliže někomu zvoní v uších, až tak, že by si nejradši ty uši ustřelil, utrhl a Bůh ví, co tam všechno vykládal o tom, tak je jasné, že ten člověk není normální. Má obrovské psychické problémy. A tam jde spíše o to, jako, že si toho spolužáci nevšimli, že si toho nevšimlo to okolí. Jo. Tam jde o to, že když policie začne vykládat, jak sleduje veškeré sítě, vemte si, že tady to je jeden velký bratr, všichni nás odposlouchávají, všichni nás pozorují, všichni nás sledují, kdekoliv zaplatíte přes kartu, jste sledovaný, kdekoliv se pohybujete mobilem, jste sledovaný, cokoliv napíšete, vemte si, že když já udělám tady video a do toho videa řeknu nevhodné slovo, tak už mě někdo tady blokuje a různě likviduje a tak dál a tak dál. A to řeknu nevhodné slovo. Teď si vemte, že tady ten hoch, ten tam přímo mluví o věcech, které jsou úplně jasný. Kdyby to teda správně zavčasu policie zachytila, tak se vůbec nic z toho nemuselo stát. Takové ty řeči, jako je, když pak policisté řeknou, kdyby jsme v Klánovicích ještě měli pár dnů na práci, tak jsme předběhli střelce na univerzitě. Jo, to je sice pravda asi, ale to jsou všechno prostě řeči. Jo, tam se odehrálo něco, co se odehrát vůbec nemělo. Je to o tom, že zase se k tomu dostaneme. Viděli jste všichni různé záběry z toho, co se dělo při tom střílení. Viděli jste reakce novináře, který byl na Nově, který tam byl přímo na místě činu, který to tam nahrával, který se tam komunikuje tam s kriminalistou, dohadují se, jestli budou střílet, nebudou střílet. Víte, a pak nám policie předloží nám časový sled událostí, kdy se dozvíme, že vlastně oni dopředu už měli informaci, že teda ten hoch jako jde do města a že se chystá dělat to, co tam nakonec se stalo. To, že oni teda na něj číhali v Celetný a on se objevil tak na Palachově náměstí, tak to už je další věc. Máte tam taky svědectví členky akademického senátu, jestli se nepletu, tak tam říká paní, že dostali hodinu předem, dostali informaci od policie, že je nebezpečí střelby u nich na fakultě, a poslali jim tam jednoho policistu. A jeden policista tam čekal a hlídal. No a když se začalo střílet, tak se to teprve rozjelo. A je tam jako hodně smutný to, co tam vidíte, jak se páni, policisté a ministr a tak dál, ti to hoši, jak se plácají po ramenou a jak jsou skvělí, jak všechno udělali perfektně, jak perfektně zasáhli a tak dál. No a já teď zase chci říct, samozřejmě, potřebujeme policii, aby nás chránila. Potřebujeme policii, aby pracovala tak, jak má. A určitě tady nejsem pro nějakou anarchii a naopak jsem pro řád, pořádek. Možná to tak nevypadá, ale já jsem sám velice pořádný člověk. Jo, to jako, já mám věci na svém místě a tak dál a tak dál. Takže samozřejmě, že zase se dostávám k tomu, co občas říkám. Ano, většina policistů, státních zástupců, soudců, jsou lidi, kteří pracují správně, jsou lidi, kteří jsou čestní, spravedliví, ale bohužel pak je hromada těch ostatních a těch taky není málo. A když se s nima setkáte, tak je to prostě problém. Ale tady, pokud jde o střelbu na Filozofické fakultě v Praze, tak si dovoluju říct jednu věc. Já sám sice nemám zbrojní průkaz, protože ho mít nemůžu, protože jsem strašný zločinec, že? Takže nemůžu.
Ale přesto jsem celý život, když jsem měl možnost, střílel, chodil jsem střílet stále, vždy jsem se zajímal o zbraně a nedávno jsem byl na jenom takové akci, kde se střílelo, dokonce jsem byl první a tak dál. Takže občas se trefím do černého, to je v pořádku, a občas se trefím tam, kam mám. A myslím si, že rozumím docela velkému množství zbraní. A tady si dovolím říct jednu jedinou věc. To, co se odehrálo na Palackého náměstí, je z mého pohledu jako blamáž. Jo? To, já nechci sahat nikomu do svědomí. Já vám říkám svůj názor a samozřejmě mě ho tisíc lidí bude vyvracet, ale kdybych já měl dítě na této univerzitě, kde by mi ho někdo zastřelil, tak bych se pídil potom, proč a nač a zač. A tam bych se dopídil, že vlastně policie, víte, jako já tam vidíte, dneska si to každý dohledáte, opravdu minutu po minutě, co se dělo. A z toho se dozvíte, že vlastně policie umožnila střelci minimálně 14 minut, ale možná ještě déle, aby střílel do lidí. To, že vám začne někdo vykládat, my máme své postupy a my nemůžeme postupovat jinak a tak dál, to je z mého pohledu naprostý nesmysl. Jo, postupy jsou jedna věc, ale jestliže se dějou takovýhle věci, tak musíte reagovat okamžitě, operativně, adekvátně tomu, co se odehrává. Mně třeba přijde naprosto úsměvné, já znovu chci tady zdůraznit, je to obrovská tragédie, já to nijak nedevaluji, nezesměšňuji, vůbec ne. Já soucítím strašně s těmi pozůstalými, říkám znova, kdyby se mi stalo něco takového, neumím si představit, jak bych to snášel. A viníky bych samozřejmě hledal, to je jasný, ale už si nepomůžete, jo? Už se to nedá vrátit. Ale tady třeba mně přijde docela úsměvné, když tam čtete výzvy studentů, jak vyzývají vládu a všechny možný lidi, kteří by to mohli rozhodnout, aby zakázali všechny zbraně a tak dál. Víte, ono je to přesně naopak. Kdyby studenti, kteří měli zbrojní průkazy, sebou nosili zbraně, tak mohli tady toho hocha eliminovat zavčasu. Ono, víte, jako nepotřebuje, aby každý měl zbraň. To ne. Ale pár lidí by ty zbraně mohlo mít, že jo? Pár, jo? Lidi, kteří projdou psychotestama, kteří udělají zbrojní průkazy a tak dál a tak dál. Víte, já nesmím mít zbrojní průkaz, ale myslím si, že s těma zbraněma umím zacházet líp, než mnoho lidí, kteří zbrojní průkazy má. A tady vám zaručuji, že kdybych byl jako student na filozofické fakultě a dělal si tam tohleto, tak první, co je, vytáhnu svoji legálně drženou zbraň a střelce eliminuji. I s tím, že budu riskovat, že mě trefí. A jestliže tam slyšíte takové ty řeči, my jsme eliminovali střelce a tak dál, tak nikdo ho neeliminovali. On se eliminoval sám. Ten kluk se sám zastřelil. Nebyl samozřejmě v pořádku psychicky, byl vyšinutý. Já vás ujišťuji, kdyby ten hoch byl v pořádku a byl opravdu, měl všechno pod kontrolou, tak za tu dobu, co tam střílel, tak by tam nebylo jenom těch 14, 15, jak se různě spekuluje, dobře, 13, 14, 15 mrtvých, bylo by jich tam 100. Protože s tou zbraní, kterou měl, tak s touhletou zbraní, když na něco namířím, tak to nemůžu netrefit, to nejde. To prostě nejde. Takže ten hoch, jenom díky tomu, že nebyl v pořádku, tak vlastně těch obětí je takto v uvozovkách málo. Já vím, že to je strašný, je to tragédie, já to tak beru. A samozřejmě říkám znova, je mi to strašně líto, soucítím s těmi lidmi, je to tragédie, je to hrozný. Ale znova vám říkám, že kdyby ten hoch byl v normálním stavu, tak tam těch opravdu obětí bylo 100-200, protože on mohl těch nábojů vystřílet obrovské množství. A toto já bych dával policii za vinu. Toto bych jí dával za vinu. Ale samozřejmě nebudu se bavit dál o tom, víte, já jsem střílel z různých zbraní. Střílel jsem i na veliké vzdálenosti, opravdu veliké. Takže vím, na jakou vzdálenost můžete střílet z pistole, z revolveru, z jakého pistole, z jakého revolveru, na jakou vzdálenost ze samopalu, z útočné pušky a tak dál a tak dál. Ale dovoluju si tvrdit, že v místě, kde natáčel pán z televize Nova a ukazoval to tam a nadával tam tomu střelci různě zprostě, místo a říká, já mám u sebe jenom Glocka 21, místo, aby tu pistoli vytáhl a začal tam do něj sypat ten zásobník, tak ne, že by ho třeba by ho netrefil, že jo, je to dobře, 60-70 metrů na pistoli je daleko, ale dá se taky trefit. Jestliže mám 15 rám zásobníků, nasypu to tam, dám další zásobník a střílím. Jsou tam dva kriminalista, střílejí oba. A minimálně toho hocha zaměstnají na to, že on nemůže střílet. Když tam kvůli něj dopadají střely, no tak přece si tam nepostaví a nebude střílet. Ale oni to zvažují, jestli by mohli vystřelit nebo nemohli, počkají na postupy. No prostě je to směšný.
Promiňte, že to takhle řeknu, ale tohle, co se tam odehrálo, to je prostě blamáž. A znova říkám, jako takový potom, když vidíte ty svědectví, jak ty lidi to tam různě líčí, já to všechno chápu, ale já vím, že se vám to nebude líbit, co teď řeknu, ale nechat tam běhat prostě lidi s rukama nad hlavou, no nezlobte se na mě, jako kdybych byl střelec a jenom trošku chytrej, no tak položím pušku, začlením se mezi studenty a pracovníky fakulty a běžím s nima s rukama nad hlavou a odejdu úplně v klidu, že? A takhle bych to mohl, já vím, že to trošku bagatelizuju, že to trošku zjednodušuji, ale zamyslete se nad tím, jak to je směšný tam někde prohánět po ulicích lidi, kteří jsou rádi, že je nikdo nezastřelil a oni je tam prohání s rukama nad hlavou, aby bylo vidět, že nejsou pachatel, no vždyť je to trapný úplně. Ale já vím, no, jsou to ty postupy, musíme se tomu podřídit. No. Tím chci uzavřít jednu věc. Je jasné, že všechny tyto věci se děly všude možně ve světě kolem nás. My samozřejmě jsme si mysleli, že nás se to netýká. Víte, je to jako s tím, že když si lidi přečtou, že v Americe byl někdo propuštěný po 30 letech a byl nevinný, ukázalo se to, tak to víte v Americe. U nás se to nedějou takové věci. Víte, lidi si myslí, že prostě to, co se děje kolem ve světě, že nás se to netýká. No samozřejmě, že týká, ale tady jako bohužel to uvažování je někde trošku posunutý někam jinam. Uzavřeme celé střílení v Praze tím, že dnes je směšný to, když vidíte, jak se dneska všude zase vytvářejí opatření, všude chodí hlídky, teď nás hlídají. Do 1. ledna nás budou všichni hlídat, protože se všude sdružují lidé a oni nás budou hlídat, oni nám budou vykládat, že teď se musíme podrobit tomu, těm kontrolám. Nějaké rámy ve dveřích, bezpečnostní rámy ve školách, to je všechno nesmysl. Jako tyhle ty opatření, které teď slyšíte, jak budeme omezovat naši svobodu dál, no je to prostě blbost. Jo. Je to blbost. Ten, kdo si chce najít cíle, tak si je vždycky najde. A jako myslet si, že zvýšíme bezpečnost škol tím, že tam dáme další ostrahu. No, ten, kdo chce, tak obejde i ostrahu. Prostě toto jsou jenom reakce, kdy lidi si zase nahánějí nějaký politický body a hlupáci mluví o věcech, kterým vůbec nerozumí. Mohl bych o tom pokračovat do nekonečna. Jako, tak dobře, počkáme si do 1. ledna, pan ministr stáhne velké hlídky se samopalama, stáhne z ulic, z náměstí, no a ten, kdo bude chtít střílet, no, tak si počká na jiný čas. Je to prostě směšný, bohužel. A je mi to líto, že to takhle musím říct. A za mě, znova opakuju, podle mě, blamáž policie, přestože policie se chválí. A já teď jenom znova dodám, já potkávám dneska policisty každým dnem a vycházím s nimi dobře. Policie pro mě není nepřítel, rozhodně ne. A rozhodně bych na ně neházel žádnou špínu, kdybych to takhle neviděl. A myslím, že je každý, kdo si dá tu práci a prohlídne si tom, co se tam vlastně odehrálo a zkusí si to všechno spočítat, tak zjistí, že opravdu policie dala obrovský prostor střelci na to, aby tam takhle řádil. Bohužel. Všem vám moc přeji, užijte si Vánoce, užijte si život jako takový, buďte rádi, že se vás tato věc osobně netýká. Samozřejmě soucítíme s pozůstalými a se všemi, kterých se to týká. Je to hrozný. Ale život prostě jde dál. Tak to je. Mějte se krásně, přeju vám jen a jen to nejlepší. Ať to tak je, nastálo. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.